Takže vítám vás u dnešního videa a dneska jsem se vydal tady do místní soukromé školy, tady s Muzamilem. Ahoj, ahoj. Který studoval 5 let v Česku. Ze všeho nejdřív vás tady vítám ve svém novém superstudiu. Víc jsem toho vymyslet nemohl a chtěl jsem, aby mi tam nefoukal pořád vítr z té pláže a tak dále. A navíc to moře už je stejně, že jo, prostě to je nuda. Jak jsem říkal, Muzamil, kterýho jsem tady potkal minulý týden na té akci, tak mě vlastně pozval na tu hodinu angličtiny. Já jsem si nejdřív myslel, že to bude klasická škola, nicméně potom jsem zjistil, že to byl spíš takovej volitelný kroužek, no ale vydal jsem se tam. Takhle nějak to tam vypadalo a já jsem se opět cca na hodinu stal studentem angličtiny. Where were born, will wear, weave, wolf, woven, will weave, weep, wet, wet, will weep, win, won, won, will win, wind, won, won, will win, burst, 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 will burst, cost, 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 will cost, cut, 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 will cut. Thank you. Na tu hodinu přišly jenom 2 studentky a potom ke konci se k nám přidalo ještě pár kluků, kteří byli spíš vyjevení z toho, že tam přišel bílej, než že by chtěli studovat angličtinu. Takže jsme si chvíli povídali o tom, odkud jsem, jak se mi líbí na Stýlance, jak jsem se naučil anglicky. No a potom jsem si ještě samozřejmě popovídal s Muzamilem. Můžeme zkusit česky? It's better English. Better English? Omlouvám se, jo. Já umím česky, ale... Spatný. So you said you studied in Czech, yes, right? It was five years. You studied years, university. Yes. I start with the bachelor and then continue with the master. I finished master degree, then PhD. I finished 1 year PhD. Then I wanted to come to Sri Lanka because of my mom. How did you get to Czech Republic? Okay. After tsunami, because I was affected by tsunami, and there's called People in Need, one NGO. So who came after tsunami immediately, they help very good work and they help really, really good and everybody remember your help. And then I worked with the people in need. Then they offer one scholarship, so I apply for that. And then I select me and one girl called Madonna Shwantini. Oh, okay. So two of you got to Czech Republic. And you said you were affected by tsunami. Yes. Tsunami was in 2004, right? 2004. It was really bad. Terrible, yes. Yeah. I don't want to talk about that one. So now back to the thing you're doing. Basically, once you came back, you started to work as a teacher immediately? No. One year I was suffering to find a job because it was very hard because I studied in Czech Republic. There was one issue between Czech and other Tommy Tigers and so on. Flight. That was not with me. It was hard 1 year. Then I started work as a disaster management officer in the whole region. But my boss was horrible, as I told you. He doesn't want to do a lot development for the disaster. And also I work tourism development for the government. Then I quit that job and then I applied for the teaching. Teacher. So now I'm a information technology or information communication technology teacher. So you basically you teach IT? Yes, IT. And also English? No. I have to teach only IT, but I'm also teaching English and all the other subjects. So teaching English is basically just your choice. It's like volunteering? Yes, something here. Okay. Here I'm teaching for my happiness. Okay. Takže potom, co v roce 2004 tady Sri Lanku zasáhlo tsunami, tak jsem Muzamil dostal do České republiky. You understand a little bit? A little bit. Yeah. Studoval vlastně v Hradci Králové, vystudoval tam univerzitu. Potom měl možnost vlastně pokračovat v tom životě v Evropě. Asi by to pro něj bylo ve spousta ohledech o něčem úplně jiným, ale rozhodl se vrátit domů, protože vlastně i potřeboval za mamkou. You said you needed for your mom, right? Protože potřeboval se vrátit zpátky za rodinou a potom, co se vrátil, tak ještě kvůli nepokojům, který tady probíhaly, tak měl chvíli problémy najít práci a potom vlastně, jak jste mohli slyšet, tak se rozhodl
dělat učitele, protože v Čechách studoval IT, takže tady teďko učí IT. A do toho se rozhodl ještě udělat tady vlastně tuhle hodinu angličtiny, na kterou já jsem se šel dneska podívat. Nejdřív tady byly jenom dvě studentky a pak přišlo ještě dalších pár. Totiž oni tady měli minulý týden nějaký zkoušky a už mají jakoby prázdniny, takže tady tolik lidí nebylo z toho důvodu. A v podstatě je to volitelný kroužek, probíhá to úplně stejně. Učí se tady angličtina, prostě mluví se, píše se, zkouší se a pak se jde domů. Thank you for it. Děkuji moc. Thank you for what you're doing. Tak ahoj. Uvidíme. Možná. By the way, ty dvě slečny, které byly na té hodině angličtiny, tak se právě dostaly na univerzitu, takže jim přeju hodně štěstí. A Muzamilovi gratuluju, protože vím, že na tom má i on nemalej podíl. Za zmínku určitě stojí to, že když jsme se bavili právě o tom, jak jsem se naučil anglicky, tak jsem zmiňoval to, že jsem vyrazil na work and travel do USA. No a bohužel taková tvrdá realita právě od Muzamila byla, na to nemáte šanci. A tím, že jsem si povídal s ním a povídal jsem si i s ním, tak jsem trochu nahlídl do toho, jak to tady vlastně funguje. Průměrný plat tady na Sri Lance je 20 000 rupí, což je aktuálně 2645 korun měsíčně. A i když vezmete v potaz to, že je to tady podstatně levnější, tak zkrátka na letenku a už vůbec na nějaký poplatky, třeba work and travel nebo něčeho takového, těžko ty lidi tady ušetřejí. Takže jestli nic jiného, tak si z toho videa zkuste odníst to, že v Čechách, potažmo v západním světě, se máme velmi dobře a velmi často na to zapomínáme. To by bylo pro dnešek všechno, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří! Bye bye!